výdaje na znamené investiční akce. Možná ten době rok v Teplicích nebyl, tak by si třeba nevšiml, že se revitalizovala kolonáda. Proto vlastně tady uvádí některé akce poměrně významně finančně zatěžující rozpočet, ale co jste si asi všimli, bylo dokončeno sportoviště u Londru, byl zahájen akvacentrum, poměrně výrazně se investovalo na základní škole Bohulovská, kde byla rekonstruována školní hřiště a Bohulovská byla zavřena, to vlastně první škola s rekuperací, která takto vlastně zahájila činnost. V podstatě ty další desítky menších akcí můžete vidět z rozboru jednotlivých odborů. V těch stránkách 16, 17, 19 a 25 tabulkové části. Výdaje na investiční akce a investiční dotace činí celkem 153 768 tisíc korun. Já jsem si někde tady spočítal, že to je něco přes 17%. Takový etalon u těch ostatních měst, pokud vlastně vezmeme dlouhodobější nějakou časovou řadu, jak se bude pohybovat okolo 20%. Myslím asi na 17%, není to nic výjimečného, nic špatného, protože pokud sečteme letošní investice, tak za tu časovou řadu určitě ty investice bohatě překročí ten průměr. Výdaje na investiční akce a neinvestiční dotace činily 84 milionů, čili celkem jsme investovali ne do pouhých oprav, ale v podstatě jsou to akce, které výrazně zvelebují to prostředí 238 milionů 379 tisíc korun. A výše účetních odpisů, to je to, o čem bychom se měli do budoucna stále více asi bavit a všimnat si, že měla 94 milionů, čili do toho majetku bylo investováno trochu podstatně více, než činila to jeho opotřebí. Ale připomínám, jsme stále v řadě věcí ještě v historických cenách, takže postupně to je si budeme vyskat. Vývoj a struktura výdajů, tady vidíte, že zase meziročně jsou tady obrovské skoky ve výdajích celkem. Co je asi podstatné, co je oblíbené, to jsou investiční výdaje, čili tam, kde se nám pohybují investiční výdaje vyšší, tak samozřejmě více i ty celkové výdaje, ale co je důležité, jsou provozní výdaje a to je to, o čem jsem tady hovořil. Ty už dlouhodobě v podstatě držely takovou stabilní linii na rozdíl od příjmů, které jsme viděli na těch prvních obrázcích, které vlastně vezly výrazně nahoru. Takže to budeme vidět potom na tom grafu trendovém, který si myslím, že je asi nejdůležitější pro to posuzování, jak se město finančně do budoucna vyvíjí a jak je schopno udržet vlastně to zdravé financování. Zase bych pominul tady ty běžné výdaje s těmi příjmy, dejme tomu příjmy celkem ano, ale ty běžné výdaje nám tady budou skákat podle toho, jak budeme investovat. Důležité jsou stále provozní výdaje, to je ta křivka a dejme tomu to porovnání, tady se porovnává pouze vlastně růst daňových příjmů. Čili ještě k těm daňovým příjmům můžeme připočíst 100 milionů nedaňových příjmů a to je v podstatě ta základní tvorba toho volného salda rozpočtu, které se může použít na investiční činnost. Tady jenom je zopakováno, že v podstatě běžné výdaje se od roku 2014 zvýšily 54 milionů, daňové příjmy se zvýšily 135 milionů, čili za toto období pořád dochází ke zvýšení vlastně těch volných zdrojů. A ten závěr je to opravdu velice zjednodušené, pokud vše zůstane stejné, jako by bylo v minulých letech, lze investovat z těchto volných zdrojů až 300 milionů, to je ta platba, která se vyšší. Financování investiční činnosti, to je jenom opakující se graf, vidíte, že v podstatě teď jsme měli vlastně na benchmarkingový porovnání vlastně nějakých ukazatelů města, tam jeden týkdel, v podstatě jak
se financuje investiční činnost města, jak jsou použity ty výnosy z toho kapitálového majetku na investiční činnost. A myslím, že už to je přežitý v podstatě ukazatel, protože vidíte, že a tu většině město tak je, že v podstatě ten prodej toho majetku už byl dávno ukončen a dnes vlastně už po dlouho, vlastně ty města se musí starat sama o to, aby si tvořila vlastní zdroje, což jsme viděli v tom předchozím grafu a tady jenom vlastně potvrzujeme, že i přesto, že město investuje, opravuje a stará se o svůj majetek, tak dokáže vytvořit poměrně velký objem vlastních zdrojů. Když si vezmeme mezi rokem 2006 až 2017, tak se vytvořilo i přes ty velké investice ještě 633 milionů volných zdrojů. Tady je jenom výraz jednodušeně, aby tam nebyly jiné sloučky. Víme, kde se vlastně v roce 2017 pohybujeme. Tady je závěrečný výčet, jenom pro připomenutí, že v podstatě tato hodnota je v podstatě soustavy na účtu 31.12. a vidíte, že vlastně ten závěrečný účet nám nějakým způsobem zohledňuje i ty potřeby z hlediska finančního vypořádání, to, co v lednu musíme vrátit do státního rozpočtu, případně jsou tam převody finančních prostředků, které nejsou naše. V podstatě město hospodaří bez jakýchkoliv dluhů, půjček, návratných finančních pomocí, nemáme ani leasing. Tato tabulka je v podstatě zjednodušená, je velice jednoduchá, je z ní vidět, že v podstatě narůstá ta dluhová základna, čili to je to, co město vlastně, z čeho si pak může počítat to splácení, to jsou ty zdroje. Takový detailnější rozbor je v tabulce na straně 55, to je monitoring hospodaření obcí, to zavedlo ministerstvo financí a sleduje, jak jednotlivé obce hospodaří a dnes v podstatě mají i pravidlo dluhové vrty, takže to ještě ta další vrta pro ostatní obce zatím v rámci České republiky nebylo přistoupeno k omezení daňových příjmů žádné obce. Tady je jen vidět zase graf vývoje stavy na účtu obcí i krajů. V podstatě se nevymykáme to rozpočtové určení daní v tom období 2012 a dál dává dobré předpoklady pro plnění rozpočtu. Řada obcí v podstatě šetří finanční prostředky. Nemusí to znamenat, že by neměli dluhy, protože samozřejmě ty dluhy tady nějakým způsobem klesají pomaleji, ale přesto to přefinancování, které je dneska levnější, tak řada obcí využije, že si vezme levný úvěr a samozřejmě je to pak vidět na těch finančních prostředcích, které mají na běžných účtech. Takže, ale jenom je to pro trend, jsou to teda data opět z roku 2016 ministerstva financí, nejvyšší se nesehnal, ale ten trend v podstatě takto pokračuje se do 2017. Tak hospodaření příspěvkových organizací, v podstatě příspěvkové organizace byly projednány na radě města, pokud byste chtěli vidět základní ukazatele hospodaření, tak jsou na straně 87 a nebo 120. Na straně 87 uvidíte spíše to hospodaření z hlediska fondů a příspěvku. Na té straně 120 je zase takový zjednodušený pohled na to, jak jsou schopny příspěvkové organizace plnit své závazky, čili jsou tam pohledávky, závazky, finanční majetek a z toho vyplývá, jestli ta organizace má sama finanční prostředky, aby uhradila ty své závazky, takže ani u jedné se nevyskytlo, že by ty závazky neměla. Co je nutné si do budoucna vlastně uvědomit, je všeobecně růst nákladů vyvolený zejména růstem platů, které jsou vyvolené zejména legislativou a samozřejmě potom tím tlakem na trhu práce. Takže to nás asi v budoucnu bude čekat z hlediska výdajů a nelze ani vyloučit, že ta tvorba těch volných zdrojů, pokud nebudou příjmy tak extrémně nahoru, se malinko může snížit. Teď přezkoumání hospodaření statutárního města Teplice. Máte v materiálu i auditorskou zprávu. Přezkoumání hospodaření provedla firma
Atlas Audi a co je důležité, na co bych chtěl upozornit, je především výrok závěru zprávy, že při přezkoumání hospodaření územního celku statutární město Teplice za rok 2018 jsme nezjistili žádné chyby a zastavky, a jsou zde upozornění na případná rizika, kde nebyla učiněna žádná zjištění, která by v podstatě vedla auditora domněnce, že existují případná rizika, která mohou mít v budoucnosti negativní dopad na hospodaření územního celku statutární město Teplice. Takže i z hlediska auditora bylo potvrzeno, že město hospodaří v souladu se zákonem, a auditor neporovnává v podstatě tu ekonomiku. Samozřejmě má tam, pokud jste si četli tu zprávu, tak tam má vyjádření dluhů, je to jeho povinnost, ale město nehospodaří s žádnými dluhy, takže ten výrok, co vyjádření těm dluhům a té rozpočtové odpovědnosti, je v té zprávě auditora. S ohledem na výše uvedený závěr, rada doporučila vyjádření souhlasu s celoročním hospodařením. Stejně tak v podstatě by zastupitelstvo mělo schválit roční účetní závěrku. Máte materiál, všechny dokumenty, které jsou potřeba pro její schválení, včetně zprávy interního auditu, včetně zprávy o přezkoumání hospodaření. Rada města doporučila schválit účetní závěrku, rovněž tak finanční výbor doporučila schválit účetní závěrku. Dámy a pánové, děkuji za pozornost. Děkuji, pane inženýre, a poprosím předsedu finančního výboru inženýra Kasala, aby podal zprávu jednání finančního výboru. Já budu stručný. My jsme závěrečný účet a všechny navazující body, o kterých se tady mluvilo, projednávali na svém jednání 18. června a ztotožnili jsme se s tím, co jste tady slyšeli, a doporučujeme přijmout usnesení tak, jak máte v materiálech na stole. A abych jednání ještě malinko více urychlil, tak já zároveň řeknu k bodu, který budeme projednávat následně, rozpočtová opatření. Vyjádřili jsme se i k rozpočtovým opatřením provedeným radou a konstatovali jsme, že nebyla překročena pravomoc rady při změnách rozpočtu, tak abych nevystupoval k dalšímu. Děkuji. Děkuji a otevírám rozpravu, do které se přihlásil Ráček, má slovo. Dobré odpoledne, dámy a pánové. Já mám ostatně jako každý rok v tenhle čas prakticky stejné obrázky, jenom s aktualizovanými čísly a grafy. Tedy opět se ptám, jestli ty rozdíly mezi plánem a skutečností jsou standardní. Kdy vám to připomíná stále téma kolegy Bergmana, tak samozřejmě on vždycky varuje, když se ten rozdíl plánuje a já ho vždycky zhodnotím, tak to máme pěkně rozdělené. Takže pojďme se na to podívat. Máme tady nějakou časovou řadu v kontextu okolních měst. V letech 2013 až 2017 se rozšiřuje. Porovnával jsem 4 města, respektive Teplice, a 3 okolní, podobně srovnatelná, podobně velká statutární města, Děčín, Most a Chomutov. Ta metodika výpočtu, tady je příklad z Mostu minulého roku, je pořád stejná, to znamená, vezmeme skutečné saldo, minus plánované saldo a podělíme to skutečnými příjmy, aby ta velká města neměly samozřejmě tam nějakou nevýhodu. No a tenhle ten graf je tedy aktualizovaný o poslední rok, to je tady rok 2017. Ten teplický sloupeček je ten žlutý. Když se podíváte na ty rozdíly, tak vidíte, že jsme nevyhráli, v kluzovkách nevyhráli, pouze v roce 2013, jinak vždycky, a to dost výrazně, tady a tady převyšujeme. Jinými slovy, ta města mají ten soulad z toho plánu a závěrečného účtu výrazně větší, než máme my. Samozřejmě, že se můžeme bavit, jestli je tahle metodika dostatečně relevantní a tak dále. Nicméně, když se podíváte, když průměrujete všechna ta 3 města, tak ten dlouhodobý průměr na těch 5 letech je někde kolem 18%, a je vidět, že ten teda
těžce překračujeme dlouhodobě, a to v podstatě dvojnásobně teplickým průměrem. Letos to je ještě ke všemu rekordní teda číslo, jak je na tom grafu je docela dobře vidět, nesouhlas je asi 640%. Metodika může být jakákoliv, ale myslím, že selský rozum nám říká, že jestliže města plánují průměrně s chybou 18%, tam je průměrně 36%, tak je zřejmé, že je něco u nás jinak. Aby to tedy nějak shrnul, rozdíl je skutečně velký, a když se podíváte detailně na ta data, tak jak je tady pan Jodas pečlivě rozebral, tak zjistíte, že příjmová strana je odhadnuta velmi přesně, kam se na nás hrabe třeba most, tam prostě tak dobré predikce toho vývoje a příjmu z rozpočtového určení daní i z jiných zdrojů nemají, čili tady chci pochválit pana inženýra za to, jak velmi přesně plánuje a jak se velmi dobře trefuje, no ale o to víc netrefujeme tu výdajovou stránku. Proč to je, už jsme se tady mnohokrát během těch 4 let řekli, nechci to nějak dál rozpitvávat, jenom za náš klub říkám, že se nám tohle nelíbí, protože to nepovažujeme za relevantní finanční plánování. Děkuji. Na městě Kanza. Já bych jenom stručně zareagoval. Další údaj, ani jedno z těch měst, kolega Mráček nemá dlouhodobý rating A, jako městské, což je rating odpovídající top hospodaření a top správy veřejných financí. Zároveň mě zajímalo, když už zmínil teda v tabulce města Mostu, jaký má podíl investic na celkovém rozpočtu, když teda porovnává výdaje po případě přesuny, které relevantně zdůvodnil pan inženýr Rodas, které nám dělají právě rozptyl mezi plánovaným a nakonec výsledným výsledkem výdajů. Jestli má teda procentuálně údaj z města Mostu, kdo tam uvedl konkrétně, jaký podíl, když teda mají rozdíl jenom 1%, tam dělají investiční výdaje za ten rok, který to uvedl. Samozřejmě tušíte, že takový údaj tady nevytáhnu z paty, nemám ho, rád vám ho zjistím, nicméně nemyslím, že ta města neinvestují vůbec nic a my investujeme mnoho. Prostě určitě něco investují a tudíž jsou ve srovnatelné situaci. Pravděpodobně v letošním roce investujeme mnohem víc, to je zřejmé. Děkuju, já jsem se také přihlásil. Já tady mám například údaje z města Pro Business, kde město Teplice má rating A. Objem peněz na bankovním se neustále zvyšuje, ale odvětové členy vydávají proti těm městům Teplice vyšší částky než ostatní do pozemních pomocí na vzdělávání a kulturu. Takže takových tabulek umíme. Já si pamatuju, když jsme začínali období, tak bylo řečeno, město prodalo všechny byty, až mu jdou peníze, tak si bude půjčovat a jehle. Jsme v roce 2017, my si nepůjčujeme, ale ten výsledek, který jsme měli na konci roku, je impozantní, ale zdůrazňuji, není to tak, jestli si někdo myslí, že kvůli tomu můžeme utrácet. Nemůžeme. Nám se trošku zhrkly k naší nelibosti ty dvě velké investice díky technologickým věcem. Víte, jak se tady plánuje, že stavba trvá průměru třikrát déle naplánovat než postavit. Stalo se nám to už u obou těchto staveb, u kruháčů, kde má dneska kdekdo kulaté razítko, který se k tomu vyjadřuje. Mimochodem jedním z mých bodů, který mám teď plánuje odebrat ta kulatá razítka, dát těm institucím hranatá razítka, aby museli zdůvodnit ty svoje, ne že se špatně vyspí tu hygienik, tu památkář a prostě nedá kulatý razítko. Dnes je to tak, že policie, když se rozhodne, že kruháč na Vídeňský nebude, tak nebude prostě, protože se zrovna pan poručík špatně vyspal, nedá kulatý razítko. Ona měla hranatý, když jsme proti její vůli postavili přechod v Jateční ulici, dnes, když nedá kulatý, tak přechod nepostavíte. A to jsou desítky a stovky takovýchto věcí. Takže my jsme to jinak udělat nemohli. My letos budeme mít ty investice enormní. A kromě tohoto druhý, co máme, co ta ostatní města nemají, jakože ta krize přijde, to jestli někdo myslí, že ne, tak se mýlí. Ta bublina musí prasknout, jak ta realitní, tak ta bankovní. Já jsem jeden z mála politiků, který souhlasí s postupem České národní banky, že ty bezdomovci, co nám tady budou lítat, až nebudou lidé schopni platit hypotéky, kde si vzali 80 nebo 85% na 30 let, tak banka bude z obliga, ta zabaví nemovitost a my tady toho člověka máme a postarejte se nějak o něj. No, je to velká nezodpovědnost obecná, samozřejmě problém je, že to vlastní bydlení má prioritu a každý by chtěl ve 30 mít
mít baráček, aniž by si nastřádal aspoň třetinu a chce hypotéku ve velké výši a ten konec bude děsit. Vidíte to, jak je to s úvěry, nikdo si teď neví rady, jak udělat oddlužení nebo jak to s tím udělat. Takže já z toho strach nemám. Ty naše výsledky jsou relativně dobré a to, co říkal pan inženýr o tom, to mě znervozňuje velmi a upozorňuji na to, že veškeré stavby nové, které uděláme, budou v budoucnu vyžadovat mandatorní výdaje. A musím říct, že pro mě není úplně podstatné, jestli bude zimní stadion stát o několik milionů víc nebo míň, ale pro mě je podstatné, kolik do něj bude muset najít každý rok. To je ta klíčová. A to není jenom stadion, to i menší položky, oplocení u dětského hřiště, kde neustále každý den tam máme vyklučený plánky a tak dále, bych mohl pokračovat. Takže s tím je potřeba počítat, ale zase města, která čerpala ty evropské dotace, což tady bylo pořád předmětem nějaké kritiky, a stavěla za ně věci, které v podstatě nic nepřinášejí, ale udržovat je budou muset, ale oni už ty dotace potom nebudou a já jsem zvědavý, když jsou ještě zadlužený, z čeho to budou platit. Pan Kasel má slovo. 3 minuty 27, já to zkusím do 30 vteřin. Prosím vás, máme tady závěrečný účet města Teplic, což je odborný dokument, který ve finančním vyjádření vyjadřuje to, co se stalo a skončilo 31.12.2017. Já bych, ať to, jestli dobře plánujeme investice nebo posouváme v čase, nebo jestli mají úředníci kulatá razítka, nebo možná razítka, nebo jak investujeme, prosím, nechme si to na Facebook do volebních kampaní nebo někam jinam. Jenom tady jsme placeni za to, že jednáme na tom, co bychom jednat měli. Děkuju. Ano, děkuju a nikdo další se nehlásí. Žádný návrh nepadl, takže budeme hlasovat usnesení v bodu 2. Tak, jak je Verena Měrbový, spaluje. Všichni máte na pravé, že dobře celou usnesení číst a budeme pozdělat se hlasovat. Kdo je pro, kdo je proti, kdo se udržel? Tak a my jsme u bodu 3 rozpočtová opatření, která jsou usnesením zastupitelstva pro rada města. Já především děkuji za závěrečný účet a jenom bych se chtěl zeptat, jestli někdo má nějaké dotazy. Ano. Já mám dva stručné dotazy a s dovolením z místa. Jenom se chci zeptat, co to je za položky. Operační plán sportu, odbor školství a operační plán rozvoje města, odbor tajemníka. Pokud to můžete vy nebo příslušní úředníci či kolegové z rady vysvětlit. Děkuji. Paní Svobodová, v podstatě plán sportu je dán ze zákona, čili musí být vytvořen. My jsme objevili dotační titul, proto se tam objevují vlastně i tyto položky a to samé vlastně plán rozvoje města. Můžeme to pokrýt v dotace, čili zažádáme si o dotaci, musíme to mít ale pokryto. Díky. Ano, to je technická agenda. Já bych jenom poprosit pana Mráčka i ostatní zastupitele, aby nešetřili svými kroky a šli k mikrofonu, protože jinak online přenos váš hlas nezastihne. Omlouvám se. Když něco v rámci svého vyjádření sdělit i veřejnosti, čímte tak na díky. Já jsem to také přísně, pan Hráček jistě všiml, že jsem to nekomentoval, že mluvil z místa bez hlášení, ale my jsme pořád u bodu číslo 3 a jestli nebyly připomínky, tak můžeme pozdělat se hlasovat. Kdo je pro, kdo je proti, kdo se držel? Schváleno. Děkuji a já děkuji panu Kudasovi. A my se dostáváme k bodu číslo 4, opis pohledávky společnosti Dekata, poprosím paní Kalerovou. Dobrý den, dámy a pánové. Tento materiál v podstatě navazuje na materiál, který jste měli v červnu roku 2017 na jednání zastupitelstva. Jedná se o následující věc. Společnost Dekat měla pronajatá parkovací místa ve středu města Teplice.
Měli jsme se společností jako město Teplice uzavřenou nájemní smlouvu. Co se týká pronájmu, tak společnost byla v prodlení se splácením nájemného, včetně následně schválené dohody o splátkách. Toto neplnění vyústilo k rozhodnutí o vymáhání prostřednictvím advokátní kanceláře doktora Marečka. V důvodové zprávě máte přehled soudního postupu vymáhání pohledávky, kdy jsme začínali podání žaloby v srpnu roku 2012 a v lednu 2017 pravomocným usnesením Krajského soudu v Ústí nad Labem o zrušení konkurzu na majetek společnosti Dekart z toho důvodu, že majetek dlužníka je pro uspokojení věřitelů zcela nepostačující. Další kroky, které následovaly, byly v dubnu roku 2017. Jednalo se o výmaz společnosti z obchodního rejstříku. Na základě podkladů v podstatě rada města doporučuje zastupitelstvu města Teplice návrh na odpis pohledávky společnosti Dekár. Ty důvody, které máte uvedeny v důvodové zprávě, jsou následující. Majetková podstata nepostačuje ani k úhradě insolvenčního řízení a majetek je pro uspokojení věřitelů zcela nepostačující. Došlo v dubnu roku 2017 k výmazu společnosti z obchodního rejstříku a na základě rozhodnutí zastupitelstva bylo po dalším projednání s doktorem Marečkem v lednu roku 2018 potvrzeno, že z pohledu práva je pohledávka nevymahatelná. Z tohoto důvodu odbor dopravy si dovolil předložit materiál radě města Teplice a rada na svém zasedání doporučuje zastupitelstvu vzdání se práva a prominutí dluhu ve výši 3 771 145 50 společnosti Dekart SRO na základě rozhodnutí soudu o zrušení konkurzu a výmazu společnosti z obchodního rejstříku z důvodu nedobytnosti. Děkuji, Ananda. Tak vážení kolegové, stejně jako před rokem bych vás rád informoval o tom, že ve společnosti Dekart SRO jsem do roku 2010 pracoval, nebyl jsem ani ve statutárním orgánu, ani jsem neměl majetkový podíl, pracoval jsem tam v realitní části, nikoli v této části, takže nejsem ve střetu zájmu, ale v zájmu vlastní bezpečnosti, stejně jako předcházející k veškerých usnesení, a oznamuji, že k tomuto bodu nebudu hlasovat. Děkuji. Má někdo? Opakovaně projednáváme bodu, pokud nemá, budeme pozdělce hlasovat. Kdo je pro, kdo je proti, kdo se zdržel? Děkuji a vyhlašuji přestávku do 15:20. Pane řídící, jak řídíš? Počkej, mě pomluvíte. Ne, jak řídím, jak to byl, jak to zde říkaj, nebo to bylo zde říkaj. Tak to jo, já s váma nemůžu mluvit. No jo, prosím. To je ta sýpka. Ne, klášter. No jo, ale tohle ta budova, že to je ta sýpka. To je klášter, když jste nám vybrali. To jsou královský sýpka. Ne, jak je to? Děti, jo. Čím si myslím, že jsem byl? Thank you.